downtown face. I never wanna look back. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám po velmi dlouhé době u nového videa. A jsem tady s Láďou. Zdarec lidi, tady Láďa. A zahrajeme si dneska hru World of Tanks Blitz. A uvidíme, jak se nám bude dařit. No to dobře, doufám. A my se s Láďou se vám ozveme, až budeme ve bitvě. Zdarec lidi, tady Lada 97 a vás u prvního videa ze hry World of Tanks Blitz. Tentokrát jsem tady s moderátorem. Čau. A doufám, že se nám podaří vyhrát třeba tak 5 her. Tak nám držte palce a ozveme se vám v první bitvě. OK lidi, začíná nám... počkej, oznám. OK lidi, začala nám bitva. Mode. Láďo, že tam budeš kempit, ne? Nebudeš, okay. Ne. Já jedu za tebou, jo? Nebo? Takže my s moderátorem jsme se rozhodli, že si zahrajeme prostě takovou dobrou hru. A my jsme v ní hrozně dobrý, takže můžete očekávat velice dobré výkony. Jo, přesně. Já jakoby hraju i World of Tanks jako normálně originálku, ale Láďa mě prostě před natáčením mě prostě donutil prostě hrát Blitzko, no, tak hrajeme teda Blitzko, no. A jak můžete vidět, já mám hrozně silný tank, dostal za 1000 životů, takže má zkaženou hru. A já už to a má zkaženou hru, takže můžeme užívat. Doufám, že vyjede to AMX 50-100. Asi nevyjede, tak ho zastřelím i tak. Tak to jo, no. A tamhle dole je jeden nějaký týpak. Dobrý, trefil jsem ho. Jo, ale bacha na i ostatní, jako. Počkej, já ho tady rovnou. No dobrý, myslel jsem, nevadí, já jsem skočil tady z výšky, bacha Láďo, až nespadl štětky. Okay. Já má to tady jumpuju, tyhle, jako o 150. Okay. Láďo, ty teda budeš snipet, jo, nebo? Lidi, jsem dole a jedu pomoct našemu týmu. Doufám, že se nám to fakt hodně podaří. Tak. Tiger 2 a prostě poškození ty vole. Už vám jedu pomoct. Věřte mi, já vám určitě pomůžu. Kámo, a jak ho mám prostřed tohohle parchanta. Dobrý. Stál za 222. Pojď. Ať nedá mě. Ne. A koukejte lidi. Taky dostává, pohoda. A já si jedu pro pomstu lidi. Takže jak vidíte, máme první hru vyhranou za sebou. A jo, hej, já jsem myslel, že prej ještě nějaký 3 tanky aspoň, ale dobré. Takže vyhrál jsme teda první hru, no. Ale nebojte, my vyhráme další 3 hry lidi. No, to doufám, no. Hele, Láďo, vezmeš si teďka jiný tank, jestli vezmu teda AMX, moje oblíbený AMX, nevezmeš ty? Hele, já nevím, asi si vezmu tenhle tank. Okay. Mode, půjdeme další hru za 6. No. Tak jako mohli bychom, víš co? Aby lidi viděli, jaká... Další hru. Lidi, já vám doporučuji tuhle hru. Je to free to play a má to jenom 6 giga. dobře to tam tady, tady narámoval. Jedu přes vlajku, jo? Já to jdu rychle vysprintit. Vidíte, jak je přesnej můj tank? Přesnější tank jsem ještě neviděl.
Hezky, Bulldog. Jeden down. Jo, když tak lidi, co se dívají na video z mého kanálu, tak se chci omlouvat za ty lagy, protože jakoby lépe to prostě nejde, jo. Teď si když tak omluvit za toho. Za co? Dostal? Dostal? Uhni! Uhni! Dobrý, nice. Tady nevadí, pohoda. Dobrý, jdem, pojď. Kam máme mě? Já ho nemůžu. Já ho zabiju. Běž, Dobrý, pohoda. pozor, záda, pozor. Kámo, ten je můj. Tak ne, tak ne. Kam mám Tak dneska? asi není můj, no. Nevadí, pohoda. Kámo, mě dneska ten ping nehraje do kare. Já mám úplně hrotnej ping. Tak to, kolik máš? Já mám 60, takže pohoda. Jak vidíte lidi, nezaměřil jsem a netrefil jsem. Ok, nevadí, pohoda. Ale tamhle. Kámo, ten mi dal jako čočky, ty vole. To Takže mě ty zničil, věž. No. Já ho jdu obejít, jo? dej mu. A nebo taky. Pojď ho obejít, nemá šanci nás zabít. Jeď. Dáme hit, jeď. Dívej, rychle. Dobrý. Kámo, jak mu odletěl. Tu AT-15 nevím, jestli dám. Ok. To, vadí. Škoda lidi, že se tady ve Blíce nedá driftovat jako v tom. Jako normálním originálu. Dobrou zkratkou jsi to vzal jako. Jak vidíte, moderátor je velice zkušený hráč jako já. Dobrý, pohoda, lidi, další výhra. Jsme dobrý lidi. Aspoň vidíte, že vy nenatáčíme zbytečně. Že vám ukážeme, jak se ta hra hraje. Jakoby, ano. Jednička. Málem jsem dostal nejlepší odznak v téhle hře. A lidi, co se díváte na tohle video z mého kanálu, jestli chcete vlastně to, že abych natáčel vlastně i World of Tanks jako originál, tak mi klidně napište do komentářů. A jestli chcete klidně i Láďu a možná i jednoho hosta, který se jmenuje Prolovaná ponožka, tak klidně napište. Tam to nedělá problém. Takže začínáme lidi za právě teď. Mode, vezmem to po pláži, pojď po pláži. Po pláži, jo, ok. Doufáme lidi, že do třetice všeho dobrého, že dáme 3 výhry za sebou. Teda. Doufáš. Hej, oni mají M6 a SU-100 a VK-36 HK. Oni pojedou jinam, si myslím. A my máme zase KV-1S a SU-100, takže jako a BDR, to není jako špatný, ale jakoby... Tady ale no, nebudou heaveny. Musíme prostě to dostílet prostě. Hele, to, že tady... Musíme prostě... Počkej, stůj, nepušuj zas. Hele, jakoby já jsem spotter, takže já musím... M6 dozad, pojď. Počkej, medbay, aspoň. Ok, dobré, Bacha, tady vpravo. Jdeme na ty vpravo tady, jo. Kámo, ale kámo, tak ty kempy, dobře teda. O, tak to jsem boss.
Mode, jeď. Já mu dám track. Ne, kritický bez Kamo, damage. Kámo, co to je? Ne, neskoč! Ty vole, ale od dobrý, no. Hej, on dostal 500 damage, nevíš za co? Teda za co? Koho? Od koho? Nevadí lidi. Ale tuhle hru stejně vyhráme, protože máme dobrý teammate, který nás určitě potahají. Jakoby zbývá jenom 2 lidi, jenom no, už zbývá jenom jeden, takže jenom jsou 100, takže lidi to vyhrajeme, je to celkem pohoda, protože když, no jasný jo, už to můžete vidět i sami, tady K1 se nabije a teďka bum, Škejvedy plesk, páň, ping. a je dál, easy, jednoduchý. A lidi, Sice teď jsme oba dva cípli, ale win je win. nevadí. A teď to hodíme za sedmičky. Jo. Takže lidi, teď bych to viděl tak, že si to hodíme hezky znova za sedmičky. Já si beru opět SU 152 Taiga. Okay, já si beru teda AMX-ko a... OK. Jo, dobrý, já si teda beru AMX-ko a jdem aspoň tu poslední hru nějakou teda. Takže lidi, právě jsme s moderátorem začali hru číslo 4. A asi, Ano, 4. hru. Mode, abych jel sem ke keři, pojď. Tam. A jak To tam, vidíte, no. já s moderátorem opět držíme spolu, protože navzájem se dokážeme potahat. Jo, vlastně ono je dobrý se nějakýma hráčema vůbec nějak komunikovat, protože když si vůbec nebudete rozumět, tak to stojí celkem za prd. A jak tak vidím, že tady jsou už 2 nějaký cápci, takže... Jo, já jsem vlastně stejně spotter, takže já musím mít trochu, jakoby, pryč, takže Láďo, babaj. Láďo mě ani nepozdraví, jak koukám. Já jedu za tebou, protože někdo sem začíná blind shotit, protože náš Magna dostal hit při tom, že nikdo nebyl spotnutý. Takže někdo je v tom keři, jo? Takže pozor. Jo, jestli pohoda. Chudák, ten to měl hodně rychlý, jo? Jedem! Nás nemůže nic překvapit. Ty slyš nebo víš? Bum, bum, je poslední, ok, poslední mes, nevadí. Jo, když si tady to zabil. A pojď rychle zabít KV3, kámo, ona mě dá možná na one hit, a nevím, a jenom. Já jí dám ze zadu, jo? Ne, kámo, můj, dobrý, nice. A teď ještě Teďka lisko. tam moje CS52. Jedu pro ně, jedu. Jedu lidi, tenhle kill. Děkuju. Nepojď do něj. Ježíš, to není tak jednoduchý, kámo. Až na to, že prej se formisoval, dobrý, další dál. Ale já jsem trochu jakoby Já jsem to neměl rushovat, Ty jsi ještě nestihl zabít. Ej, ale tam ten má 15, no. Ej, pojď, dej mu tomu VZčku, rychle. Hápka, jestli nedá toho Tigera, kámo, tak normálně Tak ale- pohlašuju za Tak nejhoršího ale on, hráče. ten Tiger si ho může obkroužit. Já kdybych toho Tigera trefil, tak to kámo mám. A jo, vlastně. Ano. Bože, kámo. A teď si musí dávat pozor. Tiger dělá Tiger, vidíte. Za ten hráč, za toho Tigera to velice neumí hrát. Bude se nechává zabít. Ta se prej nenechává zabít. Kámo, Naše VZ to 111 1G foto právě zabít Tigera. Takže vidíte lidi, dobře, úplně,
čeká. Vidíte? Dobrý, prostě schopný teammate, dobrá hra. OK, takže vyhráli jsme i 4. hru a to jsme hráli hned i 4 hry za sebou, takže 4 viny za sebou. Si myslím, že je celkem velice dobrý výkon. OK, já se budu těšit na vás u další videa, klidně i s novým hostem, že jo, Láďo? Možná Ano. teda. A těším se u dalšího videa. Zdarec. Čau.